Ahoj, je tady další Kazma v práci. Je 7 hodin ráno a dneska budu pracovat v elektru. Nazdar, Hoši. Čau. Tak jdeme na to. První máme ledničku a televizi. Takže to musíme doníst, pozapojovat, jo, a takhle. A nemůže to třeba hodit na ulici a zvolat, hele, máte tam tu pračku? To nejde. To nejde. Tady máš triko a jdeme na to. Takhle, dolů. To je dobrý, kam až to jde. Takhle bychom už měli přijíždět na každou tu lokaci. Nahoru. Dobrý. Tak a je to. Hey, díky moc, že jste sledovali další epizodu Kazma v práci. To je pro dnešek konec. Dobře, jdeme pracovat, tak jo. Já vás otevřu. Tak dobře. Tak postavte se tady. Rovně, vole. Rovně. Pukrle. Můžete lehký pukrle. Jo? Zkuste. Dobře. Dobrý den. My jsme z Datartu. Dobrý den. Vezeme televizi a lednici. Ano, jste správně. Pojďte jo. To naložit a podíváme se, kam by to šlo dát. Můžu dovnitř? Určitě, pojďte dál. Tak, lednice. Tady jste udělal místo, jo? Ano, přesně tak. OK, super. Tak šoupnem to sem. Dobrý, dozadu ještě. Dej. Nejde to úplně dotáhnout dozadu, jo? Něco je tam seklý. Já, ty jsi tady. OK, sorry. Kažte, takhle. No, změřil jste to dobře. Tady máte i místo třeba na odpadkový koš nebo něco. Takže dáme to sem, jo, tu televizi. Ano, na ten držák, který se tak prosím. Na držák. To jste si takhle fakt udělal. Ano. Položí mi krabici. Hoši, klid. Klid. Jste jak utržený z neřetězu. Dobrý. Borci, klid. Pomalu, jo. Tak. Já si připravil tam držák, já to chci na ten držák. Ale tohle bude vypadat líp na tom stojanu. Udělá se to hezky, jo, ale na těch nohách to fakt bude vypadat líp. Co máte rádi? A vy na co koukáte vy? Na ulici. Ulici jedete. Na ulici se můžete dívat, když vyjdete tady před barák a stoupnete, tak můžete se chodit koukat tam, no. Opatrně. Můžu vám to tady někam... Už to takhle, ježmarja, pardon. Co s tou televizí? To je na vyhození. Taky vezmeme. Tady si můžeš koukat na ulici. Tak děkujem, to je všechno. Mějte se krásně. Děkujeme. Mějte se krásně, není zač, děkujeme, padáme. Dobrý den, vezeme pračku. No prostě, kolikátý milíte patře? Osmým. Zvládnete to, jo? Vlastně, to se nebojte, my jsme profíci, to my jsme profesionálové. Vaše pračka bude v pořádku, nemusíte se vůbec bát. Už to bude, už to zapojujeme, jo? Jo. Bydlíte tady, jo? Jo, tady jsou dva schody. Takový díře, jo? Okej. Hoši, co se děje? Můžeme s tím takhle trochu ťukat, jo? Nebojte se, to je, vaše prádlo bude v pořádku. Tady tohle je ono. Vyskyt, jo? Takhle, jo? Koupelny. To je osprchovat a spát, že? Na nějaký velký cachtání to tady to není. Tady spíte, jo? Normálně? Můžu zkusit jenom? Jasně, ale hned prostě. Jak je to měkký? Já nevím, vole. Pračka sem úplně nevleze, nebo jako v tom obyváku ten je docela prostorný. Co kdybychom to šoupli do obyváku? Je to takový, moc lidí to nemá, ale zase budete originální. Že by to bylo i takové jako dekorativní nebo něco, jo? Máte kam takový stoleček, že to je i hezký a když budete prát, tak se to prostě jenom zapojíte tady do prodlužky, no. Vaše prádlo bude čisté. Jak říkám, děkuji za spolupráci. Vaše prádlo. A můžete tu pračku prosím bude čisté. Odvést, aspoň. Já se teda omlouvám, že špatně vyměřila. Já jsem vám já. Pane bože, tak dobrý, tak to teda potáhneme celý zpátky. To se občas stáváme, to nosíme patro sem, patro tam, 10 nahoru, 10 dolů. To je úplně v pohodě. Jo. Tak tohle jste posrali. Tohle to ještě nebylo úplně dobrý. Ty jsi to měl prodat. Já? Počkej, ty chcete říct, to byla moje chyba? Ta ženská si prostě vybrala pračku, která je větší než její byt. Co já s tím mám dělat? No nic, borci, hele, já musím jít na krám, jo, prodávat. Vozil bych tady s váma klidně celý den, cítím, že jsme se jí trochu zblížili. Bylo to hezký a teď je konec. Já na vás dokonce života nezapomenu. Byli jste dobrý, parto.
Pojďme všichni. Datard. Tak jo. Mějte si, musím na krám, jo? Mějte se, zdár. Dobrý den. Dobrý den. Kazma, těší mě. Mě sem poslali, mám tady dneska pracovat. Co kde je a co mám dělat? Mám obsluhovat ty zákazníky, jo? Obsluha všech zákazníků, který tady uvidíte. To je základ. Chcete pomoct s tou televizí? Ne. Dobrý, jste v pohodě? Ideální prodavač. Ale, pozor. Tak to se nezlobte. To asi bude potřeba zaplatit. Tak my na tom mrkneme, tak pojďte možná. Tak přátelé, volali nám tady ze security z Ostrahy, že prej jste známá dvojice a jasně. No, jistě, no. Že takhle po krámech chodíte a takže se nezlobte, já vás budu muset prohledat. Dobře, tady jsou sporáky, tohleto lednice a tady je audio, jo? Tady je audio, přesně tak. Jsou tady tyhle ty přenosné repro, jsou tady ledničky, bluetooth ledny, přenosné ledny. Já vás vůbec nezlobím. Dobrý den. Plac je váš. Prostě víte, kde co je, okay. Je to vaše. Můžu jenom zkusit, jaký to má tak? Ježišmarja, já to vypnu, vydržte. Můžu jenom kousek poprosit, já bych tam potřeba vysát? Zkoušela jste někdy VR-ko? Ne. Virtuální realitu, no tak to musíte zkusit, pojďte, já vám ukážu, klidně si to položte tady, já vám to pohlídám. Tak, zkuste si to nasadit na hlavu a teďka vám dám do ruky ovladače. A máchejte a zkuste rozsekávat ty krychle, které na vás letějí, ty kostičky. Dobře, mám nápad na malý upgrade. Hey, are you ready for the ride tonight? Tam zpátky, kdo tam bude první? Máte jeden volno, 3, 2, 1, jdem! To, co se dneska tady předved, to budeme dávat měsíc dohromady. Domluvila jsem ti brigádu ve skladu. Tam tě čeká Michal a ten ti všechno ukáže. Dozadu do skladu. Ahoj! Ahoj! Ahoj Michale, ty jsi skladník. Já jsem tak trochu skladník. Jo? No tady máme jenom takový drobný kancelářský potřeby. Sklad je tam? Tady. Wow! Takže Michale, ty jsi velkoskladník. Pozor, tady jsi na 30 tisíci metrech a nejdůležitější věc je tady zboží řádově za 2 miliardy korun. Dobře, Michale, hele, máš pro mě tady nějakou prácičku? V rámci vychystávání a balení se určitě něco najde. Ahoj Moniko. Dobrý den. Já bych tě rád poprosil, abys nám ukázala vychystávání na OSR-ku. Ahoj Moniko. Ahoj. Jak se máš? Skvěle. Je to tady fajn. Jo? Mm-hmm. Je to tady mnohem lepší. Než kde? Než před chvílí. Takže, teď budeme vychystávat. Určitě nesmíme šát do těch čidel. OK. Každý bedince je vlastně zboží, který se vychystává do těch spodních přepravek. Takže přijede zboží, vidím, že svítí tohle, takže zberu tyhle bedinky a hodím ho do bedinky, která bedinky, svítí. Která svítí, přesně tak. A teď to odjede. Teď ta horní odjede. Wow, takže já musím vzít tu věc, rychleji dát sem a dát bílej, než odjede tenhle. Takže dám se tady občas prostě udělat, jakože děláš, že to tam dáš, nejde to. Ale... Panebože, tady jsou samý telefony. Tohle je krabice plná telefonů. Pojďte lidi, uděláme anarchii, vemte si každý kousek, narvi si to kam, vem toho, co můžeš. Kokos, dějte se, mám tady telefony za milion, padáme lidi. Padáme, končíme natáčení. Dělejte. To jsou telefony za milion, zdrháme. Všechny nás chytnout nemůžou. Některý projdou. Kazma, co je? Ale já nemůžu. Cože? Já to tu mám ráda. Jak to myslíš? Já to tu mám ráda, máš telefony za to. Dobře, tak dej to sem. Jdeme, dělejte, zdrháme. Jestli chcete, aby jsme příště pracovali u vás, napište mi na job@kazma.cz, ale jestli se nám podaří projít to vrátící, tak už možná nikdy pracovat muset nebudem. Tak jo, dělejte! Kazma na svůj první den byl velmi statečný, zvládal to všechno perfektně, na 100%. Zákazníky obsluhoval.